No prostě, vole, to tam píše supercharge, vole, a máš ty XPčka žlutý, vole. Místo fialový. To máš za to, když dlouho nehraješ, vole. Třeba 3 dny nebudeš hrát funko, tak to taky budeš mít. To jsou střed, vole, šašo. To jsou ty pípci, vole, padali sám? Jo, já mám godlut jak zmrty, píča. To je taky godlut, no. Je vedle mě, no, jsou na tom baráku, vole. Takže ke mně jdou. Já zkážu tobě, vole. Jo, ty píčo. Tak to bylo na milisekundu, vole, vypočítaný. Oni jsou oba u tebe, to baráku? Jo, jo. To byli tady rovnáni, no. Jdou do píči. Oni jdou do píči. Ty spadne, vole, jeden. Jasné. To druhé je tady za šutrem. Tak až, vole. 94, vamos. Do. Reklej. 56, 99. Píčo, 75, vaj ty kurvo. To je Violet skin, vole. Tady běh, píčo. A. Kurva, halo, do píče. Kamo, neři na mě, vole. To je jednou, vole. Kamo, mám si vzít uzinu, když je zlatá. Kamo, to je uzina. O můj bože. O můj bože! Dobrý, dostám beam o dalších, vole. Co píči. Zrak tobě, vole. No přece jsem nahy, vole. Můžu pomoct. Po tebou je, vole. Na hit, ty kundo. Je na hit. Vyzerá jeho další, vole, ne? Jo. Chceš to zase všechno vyžrál? Meláš, kurva, vole. Nebo ještě slovo, ty pič, a nepřej si mě, vole, bušte. Kdo po nás střílí, ne, skama. Kde je nějaký loot, vole, nebo něco? Tady, vole, tady je jeden pič a tady je druhý, kurva. To jsme prdlej. Tak to je úplný hovno, Officer, vole. Padaj na nás! Počkej. Přebím. Do. Officer. Yeah. Jede u mě. Takže se tam fakt schovává, jo? Buzí kola. Dobře! To prostě najdem. Ty jsi jistý, že tam je, buď mandá? Já, tohle mi se musel zavěnout. Já, Shadow Bomb 0. Je v Shadow Bombě, skáče směr k tobě. Vidím. Cracklej. Ty kurvo. Violeta, ty nulo. No, netrefím to. No, jako, já mu jsem nechal jedno. Ne, nenechal jsem mu, vole. Jo. Ale tak jako průběžně, vole. Takhle. Máš tady 6 splashů, jestli chceš. Mladě. Tak krepla. No, to další. Dneska pal, vola. To v boxu. Střelí po nás. Dneska mála. Stama. To vidím. Tam. Nemám nabito. Vzadu je další, bacha. Můžu ti zničit ten box? Aha, to je duo. Mayday, bylo, to je další duo. Píčo, jsi psycho.
A ten druhý má minus 120, vole. Tam vysplashoval si trošku, že jo, klasicky. Zad. A bacha, co tady druhý, vole, kousek. Byli Češi, to je Filip Dunham. Tycho, víš, že na mě druhý. Jsou nad náma, skáču nahoru. Skáč. 70, červená. Krekle. Červená huba. Jebe ti! To bylo malučký Filip Dunham. Filip Neruda? Jsem psal sračky, vole, u tebe, že jo? Nemám na bytě. Ne! Ok, bacha, ten je nás. Co děláš, ty kurva? Vele, to jsem hovne, vole. I tak to trošku bere až moc vážně zase. A ty mu to vezmeš na první, že jo, ty kurva. Ono mi se nepřijde, bo. Já jsem skáču pryč, jo. Pohodě. Proč ani mě pušujou, vole? No já vím, proto jsem to říkal. Ale teď vymrdaná hlavo. Já jsem šel na natočku, už jdu zpátky, vole. Když tak skáč dolů, já jsem po tebou. Alebo mám stavě nahoru. Minus para. Jak jsem to narychlej snou, kamo. Kam ten debil, ty pičo, kamo, neměli hladit, no. Druhej, bacha, na tobě. Kurva. A play of the game, no? Dole. Tady pod tím stromem je. To jsou 80. Tady se 5 minus 70. Ty kurvo! Haló, kde je? A zabil někdo jiný, jenom kde. Zabil ten poslední, ale dneska má. Kdyby jeden zkušil ten čurák, podle mě. A co ho zabil někde? Mám. A samozřejmě, jak je pít zkušil ten debil, vole. Tam jsem střelil, no, ale bohužel jsem to minul. Ale já mu to prdel přečtu, vole.